Čau lidi, tady Porty a já vás vítám u dalšího hra, tentokrát je to další díl ze série Annihilation a tentokrát je to takový silvestrovský Strange Rush, který jsem dělal s Marvexem. Chtěli jsme původně natočit celý Annihilation, ale trošku se nám to nepovedlo, protože nás furt zabíjeli, tady máte menší ukázku. Nečum, vypadni. No, jednou ránou mě dá lukem, že jo? Pojď utíky nahoru. Ne. Já jsem umřel. Ne, na taky. Oprtele. To si dělá srandu prostě, oni jenom VIPčkáři furt vyhrávaj. Úžasný, oni mě už našli, jak to, kde jsou, omg, to si děláte srandu, oni tam mají nějakou hnusnou věž. Parchanti! Furia dělá hovno. Ty vole, můžeš je tady aspoň nechat, vůbec tě nezabijím a on mě tady prostě přijde zabít, aby mě nasral. Takovej vě***č, skurva. Má strančku, tak to je v prdeli tohle. Náhodou nás to dost vyrageovalo, ale naštěstí jsme Strange Rush normálně udělali, podařilo se nám, takže tady ho máte. Každopádně uděláme si lodičku, jo? Proč? Dobře, to musím nějak přeplavat. Myslím, to nesu. Normálně. Tak plavej, tak já si udělám lodičku, ale. OK, a to jdu přeplavat. Tak OK, no. Ke žlutým jdem. Mhm. To je jedno, kam jdem, prostě jdem. Já nemůžu se jenom do ty lodi... No to je prdeli. Haha, vidíš. Ach jo. Tak jsem to failnul, no. No, Marvex, Mr. Annihilation a koukajte, jak selhal. I Mr. Tesař se někdy utne. Jo. Mhm, jasně. Marvex je smutný, že mu nejde lodička. No, to je špatný, ale... Proč tady slyším něco, Já jsem taky něco slyšel, nějaký villagera. To proč se mi ale vůbec nelíbí. Proč je tady loď? Nevím, proto jsem na druhou stranu. Jdem. Kámo, tam v té vodě... Tak pokračujem. Žlutej. Pokračujem, v klidu. Asi nás neviděl, ale on nebyl blbej. Jo, jako by tam nebyl. Ale on nebude dělat, jako když tady nejsme. To už jo. Okay, prej na to, ale počkej, to jsou žlutý, OK, tak jdeme na ně. Hele, zkusíme tady do věžičky a vylezem trochu výš, já myslím, že se tady dá projít, ne, ta věž, počkej. Nebo ne, pojď tady spodem, tak pojď sem, pojď za mnou, hodíme Strange Aragorn a utočíme, jo? Já ho házím, ty ne. Okay. Jenom já hodím, a jdem. V oboje? Ano, pojď. Zabít? Ano, všechno, zabít, všechno. Tak jdeme na to, tady jsou, kam chodíš? No tak... Pomoc, já se k tobě mám nedostanu teďkon. Pojď. Ty, proč to přestavuješ, já jsem to podles. Jo? Ano. Pojď, dolů. Jdeš dolů? Já tady budu zabíjet, kopej. Ne, já budu zabíjet. Na, tady máš krump a rychle kopej, dělej. Ne, já mám lepší. OK, tak si ho vám. Tak, tak chvilku kopej. Dělej dolů, tady někdo dole je, dělej. Tady někdo dole je, dělej, pomoc. Jdeš dolů, zvládneš zabít? Dobrý. Jo, dobrý, dělej. Já ti budu bránit, aby sem nepřišli, jo? Jak to zvládáš? Úplně v klidu šel na mě nějaký polodia s firem a v pohodě. Úplně v klidu, totálně v pohodě. Jo, hele, to se daří. Jeden Strange Rush jsme zvládli, kámo, dáme i druhý, ne? Nevím. Počkej, ale pojď mě vystřídat, prosím. Potřebuji chvilku. Tak ne, tak jdem. Tak jdem nahoru. Já jsem tady měl jeden nechat, aby se... Tam ty věci se tam padaly, jo, teďkom. A tak jel zabij všechny. Čak, v klidu. Počkej, pojď nahoru, prosím. Počkej, já jenom v kraviny vyhodím. Já v životy, já počkej, já! Porty! Zabazal? Dělej. Jsi nahoře? Kde jsi? Ne, dělej. Tady jsem dole u tebe, dělej. Já ti budu chránit. Kde? Tak vezmi zbytek těch věcí, jestli chceš. No, já jsem plný, tak počkej. Co je tady za věci? Já jsem taky právě, že úplně plný. Shit. Já jsem za nějaký dobrý. Diamanty mám nějaký. Nice, to se hodí. Dva. Ah, se vyplatí, no. Kam za kilo? Oh, mám power 4 luk, omg, to je nice. OK, tak a už nemáme ale to. No tak v pohodě, máme ještě dvě, že jo, takže to je v klidu. Tak ale teďko musíme tam ty zabít bez toho, aby jsme umřeli. Mhm, to půjde. Nebo aspoň ty jeden z nás nesmí umřít, takhle. On na strančku, utíkej nahoru, pojď utíkej nahoru! Ne! Já jsem umřel. Ne, na taky. Oprtele. Takhle zničili jsme jim to, pojď high five. Jo, kde seš, high five. Počkej rukou, že asi. Doufáme, že se vám slibovaný Strange Rush líbil, pokud ano, nezapomeňte dát like, pozitivní komentář, já vám přeju hodně štěstí do nového roku a zatím čus.